Hello everyone, Boatsas here. Welcome to a new workshop mission of Arma 3. This one's called Deliverance, and I actually did it. I already played it for like half an hour, didn't finish it. But yeah, all the sounds of my recording was messed up. So here it is again, just for you guys. I'm doing it for you. All right, anyway. Here's the story. I'm going to read through it. It will only take like a minute, but if you want to skip, go ahead. I wouldn't recommend it though. So yeah, the island's Republic of Altis was a British colony of until 1958. About 10% of the 30,000 inhabitants consisted out of the native black population. Shortly after becoming autonomous, the young country faced problems with racial discrimination and was on the verge of civil war. Fortunately, war was averted thanks to thorough dialogue and understanding. The next decades for Altis would be prosperous. Due to its location, Altis soon became the popular holiday destination and tourism became the main source of income for the local population. Following the financial crisis in 2008, tourism declined dramatically and unemployment skyrocketed. The island's blacks were hit the hardest. Studies showed almost 80% of the black population worked in the travel industry. The situation stabilized in the following years, but tourism never recovered to pre-crisis levels, and the unemployment rate of blacks soon exceeded the overall unemployment rate of the island. Generous benefit programs also had a key role in creating the situation. In the following years, the gap between blacks and whites grew larger and larger. The region north of the desert, Elmira, right here, became sort of a ghetto, with blacks from across the country migrating to the area. A country within a country was formed, where the only part occupied by whites was a radar station guarded by the AAF. The government ignored the problem under the assumption that the best way to solve it was to let it take its natural course. But the situation suddenly escalated in 2033, when a second financial crisis struck and the black ghetto ran short of even the basic necessary stuff, such as food, water, electricity, and medicines. Additionally, the radical right-wing party DSA seized power after gaining support through the propaganda magazine Term, where it named the blacks as public enemy number one. Alright, let's get right into it. The aim of this project is not to promote racism, of course. This was a mission that Sarge Studio made to participate with in the Make Arma Not War competition. I don't know if that competition is still up, but if you want to vote for these guys at the end, just go check down the link in the description. It's the year 2035, so this is after the second financial crisis. Mankind leaped forward in huge steps and achieved great accomplishments in the past two decades. Thanks to technology, people live better than ever before. AIDS and cancer can be easily cured now. But there is one sickness for which we have no cure. Ebola. Ale, snad jsem tě nezbudil, negře. Vstaň! Prosím, už ne. No to se podívejme, že prej pán už má dost. Ale my ne. Já a tady mý kámoši nemáme vás negry totiž moc rádi. A tak to vypadá, že máš asi problém, negře. Docela dost velký problém. Majku, skoncuj to s ním. Čelem ke zdi, ať dál nemusíme čumět na ten tvůj ksicht. No to snad ne. On normálně vondlel. Ti negři nechápou žádnou srandu. Počkejte, probudím ho k životu, negra zasranýho. He doesn't look fainted, dude, his fucking neck. God damn. Sarge Studio, that's the CEO that made it, I think they're from the Czech Republic. Phoenix Pro-Dabbing, or Pro-Dabbing, that's the voice-over studio, I believe. Drahá Ester, začínám stále znovu a znovu psát tento dopis a snažím se přijít na co nejlepší způsob, jak na papír přenést své myšlenky a pocity. Ale ať se snažím sebe víc, zjišťuju, že mi to prostě nejde.
Chtěl bych napsat něco krásného. Něco, co by ukázalo pravou podstatu mého já. Jakým jsem uvnitř, nebo možná jakým bych chtěl být. Ale mé myšlenky a pocity jsou jako lístečky papíru, se kterými si hraje vítr. Poletují, narážejí do sebe, ale nikdy se nespojí. Napíšu to tedy co nejjednodušeji. Miluju tě. Tahle dvě slova naprosto přesně vystihují vše. Vím, už jsme jednou v minulosti na tohle téma rozhovor vedli a tvá odpověď byla celkem jasná. Roky míjely a já se s tím smířil a šel dál. Pravda, hodně mi v tom pomohlo i to, že jsme se prakticky nevídali. Ale potom jedno náhodné setkání, jeden večer, a já se znovu zamiloval. Bylo to bláhové myslet si, že ten jeden večer něco změnil. Já jsem pořád já, pořád ten stejný John, kterého si znala a odmítla před lety. Nevím vlastně ani, co od toho dopisu mám očekávat. Cítím prostě jen nějakou vnitřní potřebu ti ještě jednou jasně a srozumitelně napsat to, co jsem měl na srdci už před lety. Něco, co jsem asi ne tak úplně dobře vyjádřil. A hlavně, co k tobě cítím teď. Ať už tohle dopadne jakkoliv, chtěl bych, aby si věděla, že na těch pár hodin, co jsme spolu byli, těch pár pomíjivých okamžiků, co jsme spolu prožili, už nikdy nezapomenu. S láskou, John. All right. That's one long letter to say I love you, dude. Keep it simple. Tady tě máme, sluníčko. Co pak, chytáš raní bronz? Co je ti potom? Klídek, to byla jen sranda. Jen ti jdu připomenout, že odejsi za čtvrt hodiny. A jestli se budeš někde flákat, tak zařídím, aby tě Serža posadil do třetího autáku ke Steve'ovi a s tou kočkou si pokecám já. To je ti podobný. Buď v klidu, anděli, za chvíli jsem tam. Okay then. All right, we need to put the or give the letter to someone in the workshops, which is just up ahead. There are no waypoints in this game, so you have to rely on your map and awareness of, well, where you are basically. And your compass. Nazdar, Rolfe. Potřeboval bych po tobě službičku. Počkej. Hřej za sraní. Chovej se jak zvířata. Jako zvířata zahnaná do kouta. Co jim zbej? A je. Teď nás čeká přednáška od pana moralisty. Nečeká. Nemám na to ani čas, ani náladu. Potřebuju, aby se dneska poštou poslal ten. Co to je? Proč si to nepošleš sám? To neřeš, už musím jet. Prostě to pošli. Já teď jedu na sever a nevím, na jak dlouho tam skrýsneme. Tak si tam hlavně dávej bacha na negry. Nemuseli by na tobě hnedka poznat, že je máš tak rád. Jasně, neboj. Třeba ti přivezu něco na to. Hitman pro Hitman 2-4. Příjem.
Hitman 2-4, příjem. Hitman 2-4, kde sakra trčíte? Změna volacího znaku na Hitman 3-4. Jedete ve třetím autě a máte 2 minuty, nebo jdete do hlášení. Hitman 3-4, rozumím. Third car, right about here. Let's rearm while we're at it. Let's take some medkits, some ammunition, RG frags, there we go, all kitted out. Join your squad. Alright, we're going somewhere. We need to transport a VIP. I think that's that lady or something that they were talking about. Right. Escort VIP is our task. Interior look kind of nice. I wonder if you have guns on this. Tak jo, pánové. Výjíždíme na divoký západ. Takže zkontrolujte zbraně a hlídejte si svoje sektory. Akorát, že náš divoký západ je trochu víc na východě. No jo, ty to tady docela znáš, co? Tady někde si vyrůstal. Jo jo, za chvíli pojedeme kolem. Dneska už je to ale úplně jiný svět. Já si furt říkal, od čeho seš tak špinavej. A ty jsi vlastně vyrůstal z Negrama. Oh. Dej si bacha, kamarád. Aren't we a racist? Pohybovat na hodně tenkým ledě. Hele, v klidu, to byla jenom sranda. Ale je fakt, že si ten život pořád nějak komplikuješ. No, we need that thing right there, that APC. Tou zrzavou kočkou v autáku před námi. Some sort of 30 mil. Poslouchat ty andělovi keci. Počkej, ona s náma fakt jede nějaká ženská. No, ty vol. Kdyby nepřišla s tím druhým týpkem a nestal tam poblíž seržant, tak se na ní chlapi snad vrhnou. Je to kusanec. To si děláš prdel. Já myslel, že anděl jen tak kecá. Dělej, nalaď mi ho. Hitman 3-4 pro Hitman 2-4. Příjem. Hitman 2-4. Slyším tě, bráno. Jak to jde? No nic moc. Právě jsem se dozvěděl, jak jsi mě přechcel. A jedeš si pěkně v dámský společnosti. No jo, ale já tě varoval. Vzpomínáš? To je tvůj boj. A řeknu ti, že s touhle ze sklou bych si dál říct. Máš štěstí, že ještě chvíli mějte tyhle blbý keci, nechám zastavit kolonu a osobně vás profackuju jako malý kluky. Hitman 2-4 konec. To do prdele, tak ta je drsná. Teď už andělovi nezávidím, že s ní jede v auták. Jeho ego asi teď dostalo pěkně tvrdou ránu. Probably. I hope you can read those subtitles, I'll keep it in like in this black box here. As much as I can. Oh boy. Fuck. Kontakt. VIPs. Oh shit. No Steve. Na třetí hodině, 100 metrů v tom křoví. Kryjte se za auty. Shoot. Je někdo na něm. Holy shit. Armstrong to dostal, je na tom hodně zlé. Hitman 3-1. Kdo má velení? Jak je stav? Hitman 2-1. V prvním autě jsou všichni mrtví. We're just suppressing them right Hitman now. Hitman 3-1 Puskavlek. Byli jsme napadeni. Sektoru 246-207. Jsme pod těžkou palbou z jeho východu. Clear. Rozumím, Hitman 3-1. Jaká je situace? Zvládnete to odrazit? Negativní Skavlek. Máme ztráty. Potřebujeme okamžitě vypadnout. Deset minut! My ale do prdele nemáme 10 minut! Tohle nezvládneme. We'll be dead in 10 minutes. Kouřovou clonu a všichni do auta!
Okay, we need to retreat. Where to? Let's rearm. I wish we had actually a light machine gun. There's some 200 round belts in there. Hitman 3-1, prskal lid. Jsou všude kolem nás. Musíme ustoupit. Zbyli jsme už jen 4. Přesouváme se směrem na severozápad. Rozumím, Hitman 3-1. Záchranný vrtulník bude ve vaší oblasti do 5 minut. Volací znak Erika. Bacha, vlevo! Brzdi! Kurva! Kam šumíš, ty kreténe? Já... Držte huby! Ven z auta! Obrané postavení! God damn it. If only this guy could drive. Alright. We only have one nade. I'm gonna get some more. Rozumím, Hitman 3-1. Vydržte. Yeah, I'm gonna lose all of this. Contact. Holy shit. Oh, they're uphill. Musíme se stáhnout. Jdem. Fall back to what? I kinda hate this gun. I want like a MXM or something. Or Mark 200. Or even an M16 kind of gun. I don't know. This is like the F2000. I don't like it. I'm gonna get in this house nice and safe. Screw you again. Další. 9. hodina. What the fuck? He's just shooting at the ground. Guys uphill. Kde se tady sakra berou? There he is. Shoot him. I don't know where this guy is shooting from. Kurva! Šestá hodina, jeep s kulometem. Ustup! Technical. Kouřová slona, Johnny. Jestli máš ještě nějaký kouřový granát, tak ho použij. No, I think way. Let's go. Holy shit. Alright, this guy is not programmed to die yet then. Oh, we're supposed to go here. Go. Fucking run. Okay, this is a good spot. I don't know what we have to do here, but we'll see. Fucking shoot, dude. You guys are gonna get me killed. Even some guys behind us. Hitman 3-1, blížíme se k vaší pozici. Jak jste na tom? Hitman 3-1, rád tě slyším, chlapi. Hodila by se nám potlačující palba do sektoru 245, 211. Je tam lokto s těžkým kulometem. Rozumím, Hitman 3-1, něco tu pro ně máme. There's a helicopter coming in. Gun run. There goes that technical. Thank God. We're being shot in the rear.
fuck, he's right in front of you, dude. Oh dear. Probably didn't even kill that. Yellow smoke for the LZ, it says. There it is. Yeah, we need to cover this LZ. This is our only shot out of here. Come on, man. Hurry up. Hellcat down, Hellcat down. Damn. There goes the only shop. Give me a second here, guys. GTFO. Holy crap. Oh fuck, I'm actually here. This is bad. A friendly is hit as well. Luckily a Super King. Yes, I said Super King. I don't know why. Oh my god, I'm bad. I'm hurt bad. It kind of regenerates or something, I don't know. Like, it says heal, but after a few seconds it goes away. I guess you just regenerate a little bit. Alright, we made it out of that death trap. I wonder how much we can run though. Jdem. Stůj! Stůjte! Já už nemůžu! Nesmíme zastavovat! Jsou pořád za náma! Štou nás jako zvířata. Těm neutečem. A co chceš jinýho dělat? Stát se? Myslíš, že se s tebou vůbec budou bavit? Dostaneš tak akorát kulku do čela! A viděl jsi sám, co se stalo s radarem a základnou nad Sofií. Jsou všude! Ne, má pravdu, neutečeme jim, nevíme ani kam utíkáme, můžem klidně vběhnout do pasti. A co chceš teda dělat? Schovat se,
Musíme se schovat a nechat je přeběhnout. Se zbláznil? Joe už nemůže. Já taky melu z posledního. Kolik uběhneš ty? Kilometr? Dva? A co potom? A kde se tady tak chceš schovávat? Myslí, trochu prostorově. Na stromy? To jako vážně? Nebudem se to o tom dohadovat. It's actually a good idea. I'll take this one. Nahoru. Easy to climb up. Come on, there's only four guys. I can take him out. Let me at him. I think we actually made it. Seru na to, lezu dolů. Oh my god. Anděli. Seš celý? Řekni něco. Moje ruka. Myslím, že mám. Podívám se na to. Jen se nehej. What an idiot. No, máš to zlomený. Zkus se opatrně zvednout. Myslím, že chodit můžu. Pušku ale neudržím. To nevadí. Zkus aspoň tu pistoli. Munici do pušky si rozdělíme. Potřebuješ co nejdřív ošetřit. Volej základnu. Potřebujeme odsud vypadnout. Hitman 3-1 pro Scarlight. Příjem. Hitman 3-1 pro Scarlight. Příjem. Kurva, rádio je v hajzlu. Musel jsem ho rozplákat, jak jsem na něj spadl. A to všecko proto, že jsme lezli na nějaký podělaný stromy. Díky, Steve. Já díky, přece Steve. Nemůžu za to, že ty neumíš lézt po stromech. Tak drž hubu. Já se tam kurva málem zabil. To víme, ale taky nám to prozatím zachránilo kejháky. Nebudem se o tom tady teď dohadovat. Seberte se a jdem. Musíme se někam uklidit. Sounds good, man. There's a man you can actually follow. Defensive position. Dobře, teď mě poslouchejte. Něco vám řeknu. Dostali jsme se do pořádného průseru. Na nějakou pomoc venčí můžeme teď zapomenout. Záchranný vrtulník se střelili. Přišli jsme o spojení. Nejspíš si teď všichni myslí, že jsme dávno mrtví. A pokud po sobě nepřestaneme poštěkávat a navzájem si furt něco vyčítat, tak taky brzo budeme. Nevím, co se tu děje. Ale řekl bych, že je to začátek něčeho velkého. Ocitli jsme se na nepřátelském území. Takže se podle toho taky musíme začít chovat. Musíme zjistit, kde vlastně kurva jsme, co se kolem nás děje a zkusit navázat znovu spojení. Já se zkusím podívat na tu vysílačku. Joe, ty se podívej Andělovi na tu ruku a pořádně mu ji zafixuj. A ty, Johnny, zkus se trochu rozlídnout po okolí. Jak to vypadá, jestli se dostaneme na jejich, k našim? All right. Let's see, we need to head southwest towards that hill. Okay, it seems like it's just up ahead. Let's do this. Nope, we scared the birds. Nope, these guys did. Did we get them? Okay, good. They're down. Also, two guys right there. Let's see if that other one is a... Yeah, that's a guy. Don't even have to look. Alright, let's take him out as soon as I can see both of them. Now I can.
Okay, perfect. That's four less. Alright, let's see. So we need to check if we can head out south towards Friendlies, which is just over that hill. I think that's where we had our fight. Yeah, look, that's the technical. There should be... Oh, there should be a lot of bodies around here. There you have it. There's also a base. Oh, I think they took that over. That's a lot of guys. Yep, technicals patrolling the area as well. Hitman 3-4 pro Hitman 3-1. Příjem. That place is full bar. Hitman 3-4 pro Hitman 3-1. Příjem. Hitman 3-1. Nemůžu mluvit. Čumuj kolem nás. Jak se na to? Hitman 3-4. Asi 2 kilometry od nás na jeho západ obsadil nepřítel tu starou nepoužívanou základnu. Mají tam asi pozorovatelnu. Tudy se k našim nedostaneme. Rozumíme, jdeme 3-4. Musíme vypadnout. Přesuneme se směrem na sever pobřeží. Přesné jsou řadnice místa setkání později. Rozumím, Hitman 3-1. Držte se. Alright, looks like we're heading north. Let's see, let's head to that big hill so that we actually know where we are. We can look where we're going, I guess. Where's north? Okay, just up ahead. Okay, we need to go to the coast. Perfect. Yeah, we'll like go from hill to hill so that we know where we are. There are no markers. So let's head to this hill here. It's straight north, pretty much. But we will have to bypass this forest. I don't really trust it. There's a lot of patrols around here. Yeah. Well, at least no one in front of us. Connection lost. Connection lost. Oh, that's a patrol to our right. Good thing we bypassed that. Alright, let's see. There we go, there's a nick in the road. It should be that hill then. Let's go, let's run our A off. I hope there are no patrols up ahead. Nah, who am I kidding? Probably is. Car coming up. Let's just make that, let that guy pass. Come on. He's going. Now we need to go. Run like the wind. Oh fuck, that's a technical. That's a technical. Go, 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 go. I don't know if he killed that guy. Holy shit.
Let's just go through the north first before I break to that mountain. Goddamn. That was close. I don't know if I killed that gunner or not. Perhaps I did. Alright, now we will head towards that hill. Actually, let's head towards... Hitman 3-1 pro Hitman 3-4, příjem. Hitman 3-4, příjem. Souřadnice setkání 2-4-2-2-2-5. Potvrzuju Hitman 3-1, jsem na cestě. Oh, it must be there. Okay, I head in between these two hills, go for the one on the left. Okay, northeast. Roger that. Okay, that's that first hill, that's the second hill. Northeast. Actually, north-northeast. It's northeast of that second hill. So if we keep heading like this, we should reach it. Okay, that's in a valley, it seems. So we're pretty close. Oh, that's somewhere else. Okay, we need to go further east. There you guys are. Ani nevíte, jak rád vás vidím. To ti docela věřím. Jaká byla cesta? Užil jsi to plížení? To si píš, že jo. Užil jsem si každý zasraný křoví, kterým jsem musel prolíst. Fajn, to mi taky. Jsem rád, že si o nic nepřišel. Co ruka, anděli? Dobrý? Jo, dostal jsem dvojitou dávku morfia. Kdyby mi ji teď urval, tak o tom ani nebudu vědět. Fajn. Tak co dál? Pokračujeme? No, to nebude jednoduchý. Anděl trochu s tím morfiem přehání. Už přestává působit a další už nemá.
Potřebuju někde chvíli klidu a tu ruku mu pořádně zafixovat. Předtím jsem to nestihl. Na severu, na tom kopci, je podle mapy malá kaple. Potřebujeme ale zjistit, jak to u ní vypadá. Jestli je to bezpečné. A já mám u sebe dalekohled. No, je mi to jasný. Alright, chapel. Oh, there it is. It's further north. No. Okay. We need to clear that out then, I guess. There it is. Ironie, že? Je mezi námi tolik rozdílů a nakonec se modlíme ke stejnému Bohu. Prosíme ho, aby nás ochránil, ušetřil naše životy. Ale co pak může Bůh vyslyšet takovou modlitbu? Pomáhat jedněm v zabíjení druhých? To je přece nesmysl. Co si zač? Nějaký kněz nebo co? Něco na ten způsob. Dřív jsem se o tuhle kapli starával. Kněz v maskáčích a s puškou? Někdy se musíš přizpůsobit těm, ke kterým promlouváš. Pochopit, jak uvažují a mluvit k ním způsobem, kterému rozumí. A pokud jde o tu pušku, tak není nabitá. Musím už jít. A pokud ti můžu radit, vyhni se cestě na jich. Nech tě Bůh provází na tvé cestě a žehná ti. To jo. Nějaký malý zázrak by se mi teď asi hodil. Okay. There we go, we can finally move again. Hitman 3-4, jaká je situace? Je prostor u kaple bezpečný? Yeah. Say something, dude. Hitman 3-4, příjem. Potvrzuju, Hitman 3-1. Prostor je bezpečný. Rozumím. Přesouváme se na tvou pozici. Konec. Alright, they're moving out to our position, it seems. Steve, 10. hodina. Nějaký pohyb. Nevidím kde. Zelená kšeltovka, 20 metrů. Oh my god, that's our friend. Hitman 3-1, nestřílejte! Opakuju, nestřílejte! Mám ho, hajzla! Son of a bitch. Hitman 3-4, opakuj! To už je jedno. Damn. That was the guy that was friendly against us. Oh man. Kill them all. Kill. Alright, I'll spare your lives. Move 100 meters, front. Oh, we are really far up north from where we started, that's for sure. I see movement. Unknown contact. Half a click, bearing 03.
The hell? Car, 100 meters front. Oh, he's in the car. Target in sight. Co to kurva mělo být? Říkal jsi, že ta oblast je bezpečná a my, sotva zvedneme prdel, už narazíme na Negra. Co to meleš do rádia, ať po něm nestřílíme? To byl nějaký tvůj kámoš nebo co? Už to znáklon s tím. Slyšíš to tak? A co jako? Vysílačka na krátkých vlnách. Někdo tady vysílá na naší frekvenci. To musí být naši. Pustím ti to na hlas. Do prdele. Moje je hluchá, onem. Zkus najít lepší signál, ať je jim rozumět. Better signal. Oh, look at that. Upper left corner. Oh, should be uphill, I guess. Yep, just got better. Oh, I bet it's at the chapel. Holy Lord. Something right here, let's just scan this entire place. Yep, there it is. 2-4-1-2-3-3. Tady Hitman 3-4, slyší mě někdo? Right. Opakuji, Hitman 3-4, příjem, sakra. Slyšeli jste to? Víte, co to znamená? Jo, že jsme v prdeli, protože za 20 minut to nemůžeme stihnout ani náhodou. No tak, dostali jsme se tak daleko, přece to nevzdáme. A máš snad nějaký nápad, jak se dostat na místo určení za 20? Teda vlastně už jen za 19 minut. Mhm. Možná, že jo. Nesmíme ale ztratit už ani minutu. Right, let's roll. Cestu vám vysvětlím plán. Na cestách v okolí jezdí docela hodně aut. Now I see. Na jedno si počkáme a přepadneme ho. Najdeme si nějaký nepřehledný lesní úsek, kde řidič uvidí jen na pár metrů. Až se vynoří na horizontu, odpálíme a zbavíme se řidiče a pojedeme co chceme. Sounds good. Sounds like a plan. This guy is full of good plans. Ambush a car, task assigned. I wonder where we're gonna ambush it. Okay, poslouchejte. Čo, ty běž pravo, najdi si místo a budeš hlásit, jak něco pojede. A děli, ty nás budeš čistit z druhé strany. Nechoď ale daleko. Já dám na strom nálož. Čo ne, ty si najdi místo, odkud budeš mít dobrý výlet. Sejmeš řidiče. Já ti budu krýt záda, když tak ti pomůžu. Ostatní, jakmile uslyšíte výbuch, sprintujte k nám. Naskáčem do auta a jedem. Čo ne, ty budeš řídit. Jdem. Alright. Seems like that tree is gonna fall down, so I'm just gonna get a nice position here. This tree will do. There we go. Now we wait for our prey.
Come on now. Hitman 3-3, už jede. Žlutej offroad, připravte se. Rozumím, žlutej offroad. Yellow offroad coming in. Hitman 3-3, nestřílet, opakuju, nestřílet. Jede za ní ještě jeden a je ozbrojený. Rozumím, necháme je projet. We'll let that guy pass. Because there's a technical behind it. I don't want to fight against that 50. It better not spot me. Thank God. Here we go. Red car's coming up. There it is. Fuck, those are civilians. Well, good thing we didn't shoot. Oh, we killed one of them. Oh no, we killed the right one. Perfect. Wow, that was amazing. Alright. We need to go where? Yeah. Alright, what? Go where? Go to Sid. Okay. Okay, we just need to floor it north. Clear. First one left, then just keep going. Hopefully this car is fast enough. We don't have a lot of time left. Holy shit, that's a technical. We're fucked. Come on. Oh, that was so close. Damn driving skills. I think we made it. Hodina, nějaký auto. Jede přímo na nás, na perto oh do my nich. God, they're gonna fire at us. Don't. Oh, son of a bitch. Hitman 3-4, střelba do vlastních! Proč na nás, kurva, ti švejdi střílejí? Kurva, Harry, to jsou naši! Hitman 3-4, jak jste na to? Trefili jsme někoho? Jo, Serža to koupil. Jak je na tom? Je mrtvý. Serža je mrtvý. Prdele. Jak to vypadá s vyzvednutím? Začíná to být horko. Žlody už jsou na cestě. Navedeme jeden přímo k vám, poskytne vám krytí během ústupu. Rozumím. Another fucking... Another load. Okay, there's a boat coming up towards our position. Oh, they're already firing. Good. Go at it, boys. Take them. Yeah. Guys, uphill. The boat is doing all the work right now. Okay, let's go.
What? Did my game freeze? Nope, didn't. Shit, all of our guys are dead. Nějaké číslo a ty se snažíš uhádnout, co to číslo znamená. Je to jednoduchý, ale musíme o něco hrát, protože když nemáš co získat nebo ztratit, tak to není ono. Víš co? Když odpovíš špatně a neuhádneš to, zastřelím tě. No a když odpovíš správně, tak ti dám další hádanku, co ty na to. To je fér. Tak můžem. První číslo je 7. 7? No tak, není to tak těžký. Snaž se trochu. 7 dwarves? Přece nevypadneš hned na první otázce. 7 planets? 7. Co to tak může být? Your IQ? Sedmička. Hey, Jeronimo rozhodl. No chce toho Albína živýho, tak na něj neskoušej ty tvoje triky. Tak nic, Sněhurko. Třeba se ještě potkáme a dohrajeme to. Oh, it's... Okay. Yeah, 7 bullets left in his clip. I could have guessed that. Tak teda příště. Alright. See you, Fajit. To be continued. That was it. That was part 1, everyone. If you enjoyed this play, or if you enjoyed this gameplay of part 1, let me know down there. This is something that they made for the Make Arma Not War competition. So if it's still up, the link is down there. Go check it out. If it's still, if you can still vote, go make sure you vote on this. Because it is good. There's a few issues, like radar chatter being far too loud. I could have used a GPS, that would have made it a lot better. And, that's basically it. But pretty good storyline, and it's like a teaser for the next part. So if you want to see it, let me know down there, and I'll post the next one probably this Friday. Alright, see you guys.